Krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv ze studia Beta. A vedle mě sedí Vladimír Zeman. Vladimír Zeman. Vedle mě sedí Vladimír Kapal, samozřejmě. Pana prezidenta jsme nechali na hradě. I když mám takový pocit, že tady přelétal vrtulníkem nad námi. Mávala se mu. Asi mě neviděl. Takže přímovražedné vedro, jak vidíte, působí to na nás, na všechny. A máme toho dost. Naštěstí tady dneska ráno trošku zapršelo, takže přece jenom ten start do toho dne byl takový příjemnější. A já jsem se podělila samozřejmě s deštěm. Poslali jsme ho dál směrem na Prahu, Pavlovi, Matějkovi, aby se svlažil a doufám, že i vám. Tak a teď už nás opravdu čekají komentované zprávy. Začneme, skoro bych řekla, že spíš komentovaná černá kronika. Začneme samozřejmě s horkou zprávou, kdy tři čeští vojáci byli zabiti při sebevražedném útoku v Afghánistánu. Na východě Afghánistánu sebevražedný útočník zabil tři české příslušníky mise NATO. Sebevražedný útočník v neděli zabil tři české vojáky a zranil tři další členy hlídky, jednoho Američana a dva Afgánce. K útoku, který se odehrál v Čárikáru, hlavním městě provincie Parván, se přihlásilo radikální hnutí Talibán. Podle mluvčího provinčního guvernéra terčem útoku byli zahraniční vojáci na rutinní hlídce. Česká armáda má v zemi mandát na 250 vojáků. V roce 2014 vojenský kontingent v zemi NATO byl z Afghánistánu stažen a od 1. ledna 2015 NATO v zemi provozuje nebojovou misi. Rozhodná podpora je její název, která má za úkol podporu afgánských bezpečnostních sil. Tak ano, může za to kdo? Vladimíre, dle mého názoru je to právě NATO, které nese plnou zodpovědnost za tento útok. Je to následek jejich již 17-letého působení v Afghánistánu. Mimochodem víš, že už bylo zabito na misích 28 vojáků. Našich vojáků? Jenom v Afghánistánu už 13. Celkem 28. Ale jenom v Afghánistánu 13. Já jsem dneska četl, že převoz hrdinů, jak to ozval, jak je nazval, zástupce náčelníka generálního štábu armády, české armády. Já se nedomnívám, že jsou to hrdinové. Jsou to vojáci, kteří šli sloužit na zahraniční misi kvůli penězům, kvůli žoldu, kvůli tomu, že si vydělají velké peníze. Ale jsou to oběti. Ale oběti to jsou, ano. Ale každý žoldnéř, tedy voják jdoucí do armády pro peníze, musí počítat s tím, že ho to může potkat. Takže je mi líto, že jsou ztraceni tři mladé životy. Jeden z nich byl opravdu velmi mladý. Oni byli všichni mladí. Ale na druhou stranu odmítám tvrzení, že to byli hrdinové. Hrdinové byli vojáci, kteří bránili československou nebo českou by bránili českou vlast. To by byli hrdinové. Ale na těch misích ti naši vojáci koho brání? Čí zájmy brání? České zájmy? Českého národa? Českých lidí? Ne, ne. V Afghánistánu se brání zájmy Spojených států. Takže znova opakuju. Každý voják, který se hlásí na tuto misi, tak ví, že ho může čekat právě tento osud. Je proto zaplacen. A mám další informaci, že se zájem o tyto zahraniční mise právě kvůli těm vysokým žoldům, vysokým penězům je tak velký, že armáda musela zavést výběrové řízení a pořadníky, ano, ale navíc musí všichni projít tou prověrkou na přísně tajné.
aby to bylo opravdu jako výběrová organizace. Takže všichni, kdo se tam hlásí, tak se tam hlásí jenom kvůli penězům. Já mám známého vysokého důstojníka armády, který byl celkem na 4 misích a chodil tam, jak se mi přiznal, chodil tam jenom kvůli penězům. Jenom kvůli penězům, protože za ty 4 roční mise si vydělal peníze na to, až půjde do civilu. Tak můžeš jet na dovolenou do Hurgády a nevrátíš se jinak než pozinkované rakvy a ani nemusíš jezdit do Afganistánu. Ale já říkám, já jsem zásadně proti tomu, aby česká, my nemáme armádu, my máme malý expediční sbor a já jsem proti tomu, aby naše armáda, aby působila. Navíc v tom Afganistánu nás berou jako okupanty, jako nepřátelé. A já Afganistán jako stát Československu a České republice teda nikdy nic špatného neprovedl. Konec konců Talibán je tam doma a osvobozuje si svoji zemi. Přesně tak. A my nemáme jim co do toho povídat, když to řeknu ano, teda přesně slušně. Tak. Já jsem zásadně proti zahraničním misím našich vojáků. Já bych řekl, že by byli všichni, kteří jsou teď pryč, důležití tady u nás, pokud bychom měli správné vedení státu a měli by udělat to, co dělají třeba Bavoři a Němci, hlídat hranice, aby se tady přes naše hranice do Německa nesnažili dostat i imigranti. No tak tady u nás ti to leda tak slíbí. Ale ano. Skutek utek, jako vždy. Jako Andrej vždy. Babiš, ten ti slíbí cokoliv. Když se mu to zrovna hodí. Takže když mu řeknou, aby to měl říkat. Aby to, ano. Já abych to uzavřel, je mi líto, že ti vojáci, mladí kluci, že přišli o život, je mi strašně líto jejich rodin, protože měli děti, ale v žádném případě to nejsou hrdinové. Život jim už bohužel nikdo nevrátí. Tak opustíme toto téma a podíváme se na horké léto, které je přímo vražedné. V Bulharsku zahynuli 2 Češi. Ve Lhotě na, co to je, Brandýse nebo Staré Boleslavy, tam se utopili 2 7letí chlapci. Bohužel rodiče málo hlídají své děti, podle mě, zvláště když neumí plavat. A v současné době těch dětí, které neumí plavat, je docela dost. Takže tam konkrétně u té Lhoty z toho vznikla ohromná smršť nenávistných komentářů vůči provozovateli toho jezera, ale to můžou říkat jenom ti, kteří ho neznají. Ono je ohromné. Ano. A v těch vedrech jsou tam tisíce a tisíce lidí. Takže ten plavčí, v tomto případě to byla plavčice, i kdyby měla oči jako ostříž, tak to, že se někde topí 2 kluci, proklouznou kolem. Proklouznou, takže by si nemohla všimnout. Jak jsi správně řekla, hlavním viníkem jsou rodiče. No a vidíš, i v Rakousku se nám utopila Češka, spadla do vodopádu a dopadlo to, jak jsem říkala, utopila se. V Rakousku asi servíčko. V sobotu večer 24-letá Češka, ČTK to dnes řekla mluvčí Českého ministerstva zahraničí Michala Lagronová. A ona řekla, podle jejich informací se údajně utopila po pádu do krymalského vodopádu, kde byla v rámci cestovatelského závodu Low Cost Race, který o neštěstí informoval na Facebooku. Ministerstvo dostalo informace o úmrtí ženy od pořadatele závodu a následně je prověřilo u policie. Rodina byla o úmrtí ženy už informovaná, dodala mluvčí. Závod Low Cost Race je závod, při kterém dvoučlenné týmy cestují s omezeným rozpočtem po Evropě a plní zadané výzvy. Letos se koná 5. ročník, na jehož start se v pátek v Praze postavilo téměř 140 týmů. Cíl závodu je opět v Praze, a to 13. srpna. Tak je to asi takový adrenalin, po kterým touží mladí lidé. Dříve, teď se podívej, jak jezdí auty, jak blázni. A
prostě ten adrenalin potřebují ze sebe dostat. Konec konců ve středověku byly rytířské závody na koních. Rytířské turnaje. A taky tam umírali lidi. Ano, letos, ale ono to je každý rok. Letos máme enormní, v Evropě enormní léto. Já nevím, jestli budeš číst o Polsku, ale v Polsku se jenom teď v těch vlnech veder utopilo asi 140 lidí a ta příčina těho utonutí, a to nejenom v moři, které má 24 až 26 stupňů bald, to si neumím představit, tak nejenom, že to byli lidé, převážně to byli lidé ve středním, chlapí ve středním věku. A důvod byl, z největších procent to byl alkohol, že tam do toho moře nějaký opilí vlezli. Druhý důvod byl, že tam přišli těmi vedry příliš rozehřátí a neschladili se, vlítli tam hned a zástava srdce. Byli přehřátí. No. Přehřátí, ano. A je paradoxem, že jenom zlomek procenta těch utonulých v tom Polsku tvořili neplavci. Mm-hmm. Že to bylo zlomek procenta, protože ti si dávají pozor. Ono je také nebezpečné jít do vody s plným žaludkem. To taky tam, ano, taky by se to nemělo dělat. Ale vrátím se k té lhotě. My jsme tam jezdívali s dětmi taky, a protože už tehdy tam bylo hodně lidí a když moje dcery neuměly ještě plavat, byly malé, jo, se naučili plavat jako rychle, tak jsem neexistovalo, abych seděl na dece a pozoroval je z deky. Vždycky jsem byl s nimi v té vodě, kdyby se něco takového stalo, abych je mohl hned vytáhnout. Naštěstí se to nestalo ani jednou a holky se obě dvě naučily mezi 4. a 5. rokem plavat. Takže. Já si to také neumím představit, že bych spustila z očí takhle děti a opravdu se jim 100% nevěnovala, protože člověk ví sám o sobě, když byl malý, do čeho mohl kdy spadnout. Takže obezřetnost v každém případě a prostě ty děti se musí hlídat, musíš je pořád sledovat, aby náhodou cokoliv se může stát. Byly to 7leté děti a to, že byly vietnamského původu, vůbec na tom nehraje roli. A mně se dneska jsem četl, že se na tom Lhoteckém jezeře sešlo 150 lidí, nejenom hodně Vietnamců, ale i nás, našich Čechů, kteří uctili takovým pietním aktem jejich památku. Však je to strašné, dvě děti. No, oni to byli bratranci, tam byly dvě matky. 7letí. Dvě matky. Hrozně. A podle toho, jak to tam říkají ti svědkové, oni taky nemuseli mluvit pravdu, tak se ten jeden zamotal do chaluch. Ty chaluhy rostou jenom v jednom rohu toho a je tam dost velká hloubka. Oni říkají, že to byla dětská pláž? Že prý to byla dětská pláž, která je nevhodně vybraná, že se to nehodí pro dětské koupání. Jestli to byla ta dětská pláž, tak ta je od vchodu doprava a musíme si uvědomit jednu věc. Je to původní pískovna. To znamená, že tam nejsou pláže, aby šlo to dítě pozvolně 50 metrů vodou a bylo pořád stačilo. Tam je potom hloubka. Ne. Každopádně ty matky, obě dvě ty matky tam byly a nevěnovala se jim. Navíc obě dvě, ani jedna z nich neměla plavat. Jo. V každém případě léto vybízí právě k takovým, řekla bych, akcím, kdy lidé nedocení své schopnosti, nebo přecení své schopnosti. A právě takhle spadl jeden pán v Americe, tady na Mořině, do toho lomu Amerika. 50 metrů spad. Ano, a musel ho vrtulník odvést do Motola. Ale je paradox. Další problém tam byl, že tam 150 lidí mu tam šlo pomoct. Ne, 10 lidí mu tam lezlo. Slezlo k lomu, 10 lidí mu slezlo a nebyli schopni, se dostat zpátky. Kdo to zná, tak je to jasné, tam je taková, a je tam polaně se tam leze. Takže, a zase jsme u toho, tam jsou cedule, tam je zákaz koupání, všechno zákaz lezení a je to nebezpečné a každý rok tam jsou mrtví. Každý rok. Tento areál opravdu lidi láká.
To je jako to tajemné, zvláštní. Je to krásné, jo, ale je velmi nebezpečné. Tak podíváme se na další zprávu, podíváme se do Sýrie. V syrském městě Masyaf zahynul v důsledku exploze auta známý vědec Aziz Asbar, kterého považují za člověka, který je blízký prezidentu Bašáru Asádovi. Informuje o tom izraelský portál Vala. K exploze došlo podle portálu ve chvíli, kdy Asbar nasedl do auta u svého domu. Zahynul také jeho řidič. K útoku se přihlásili místní teroristé, avšak zdejší novináři mají za to, že za touto vraždou mohou stát zahraniční tajné služby. Ve městě Masyaf se nachází vědecko-výzkumné středisko, ve kterém, jak tvrdí, na západě vyvíjejí a zdokonalují chemické zbraně. Portál připomíná, že Asbarovi v tom připisují vedoucí úlohu. Středisko bylo dvakrát vystaveno bombardování izraelského letectva z libanonského vzdušného prostoru. V obou případech vědec ve středisku nebyl. Hned začátkem ještě, nebo před vypuknutím syrského konfliktu, tak američtí jestřáby obviňovali Bašára Asáda z výroby chemických zbraní a tady v tom areálu byla komise mezinárodních odborníků a zjistili, že se tam chemické zbraně nevyrábějí. Takže samozřejmě, že je to něco možná podobného jako záminka pro útok na Irák, kde také se nenašli žádné zbraně hromadného ničení. Takže já bych si spíš přisadil na to, že zatím jsou cizí tajné služby za tím atentátem. No a teď budeme mít zprávu, ve které se dá říct, že je to úplně stejná situace. Maduro z pokusu o atentát obvinil radikální pravici a Kolumbii. V projevu proneseném krátce po pokusu o atentát venezuelský prezident Nicolás Maduro prohlásil, že několik útočníků již bylo zatčeno. Za atentát podle něj může sousední Kolumbie a venezuelská pravicová opozice. Maduro, který během incidentu nebyl zraněn, vystoupil v televizním projevu asi 2 hodiny po neúspěšném atentátu, který se odehrál během jeho proslovu na vojenské přehlídce. Maduro v televizním vystoupení uvedl, že přímo před ním explodoval letící objekt. Myslel jsem si, že se jedná o pyrotechniku. Po několika mikrosekundách po mé pravé straně zazněl další výbuch. Mohli jste vidět, jak lidé utíkají, protože je zasáhla tlaková vlna, řekl prezident. Dále uvedl, že vyšetřovatelé již zadrželi několik podezřelých. Z útoku obvinil radikální pravicovou opozici a vnější aktéry. Nemám pochyby o tom, že zatím stojí venezuelská ultrapravice, která je ve spolčení s kolumbijskou radikální pravicí. A jméno kolumbijského prezidenta Juana Manuela Santose stojí za tímto útokem, prohlásil Maduro. Dodal, že díky vyšetřování bylo již zjištěno, že někteří z těch, kteří financovali útok, sídlí ve Floridě. Na závěr uvedl, že útok upevnil jeho přesvědčení, že musí pokračovat, vést zemi k obnově růstu a prosperitě, která přispěje ke zlepšení ekonomiky země. A jak to vypadá s tou ekonomikou? Venezuelská ekonomika mezitím ji zmítá krize. Podle předpovědí hyperinflace tento rok dosáhne 1000000%. Spojené státy také uvalily proti Venezuele sankce. Washington tvrdí, že Maduro je diktátor, který ožebračuje svůj lid. Americký prezident Donald Trump také uvažoval o vojenském zásahu ve Venezuele. Tak zaprvé teda k tomu útoku nejdříve. Podle agentury AP to žádný atentát nebyl, že to vybouchlo ve vedlejším domě taková, teda ta plynová bomba. Je to nesmysl samozřejmě, protože Maduro naštěstí zraněn nebyl, ale 7 členů jeho doprovodu, včetně generálů nějakých, tam zraněno bylo a jsou tato fotografie, videa. Potom jsem četl, že to byl útok drony, byly to 2 drony naplněné výbušninami. Ten jeden, co vybouch před Madurou, tak ten pozdě se střelila policie, ten druhý se střelil o něco dříve, než tam doletěl. Takže já bych se přiklonil k tomu, že tam
v tom měla prsty buď ta, já tomu říkám, opozice, pátá kolona, a která se snaží tam udělat ze Venezuely to, co se stalo s Irákem a s Libií, a nebo to bylo ze zahraničí. A ještě k tomu, že tam je ta hyperinflace, samozřejmě, protože tam byli Američanama zavedeni do jedné z nejbohatších zemí světa vůbec, takové opatření a takové sankce, včetně pomoci kolumbijské vlády, aby tam vyprovokovali tento hladomor a tuto věc, protože přestali odebírat tu ropu venezuelskou, a Venezuela přitom je kromě Ruska a arabského polostrova největším zablokovali veškeré finanční částky, všechno zablokovali. Zkrátka je to Amerikou řízený krach země. A já jenom doufám, že Maduro teď jedná s Čínou, že obnoví dodávky té ropy za peníze, aby tam připluvali, aby se tam vůbec dostávalo nějaký zboží. Protože Američané zablokovali i přísun potravin, přísun všeho. Všechno. To je všechno jenom kvůli té ropě, aby zničili podobně jako Libii, podobně jako Irák, jak chtěli zničit Sýrii, tak to je totéž, jenomže bledě modrém s Venezuelou. Já se domnívám, že to snad prezident Maduro ustojí. Tak my už víme teďka, že Venezuela, že ve Venezuele zadrželi 6 lidí, kteří byli teda podezřelí. Oznámil to dnes venezuelský ministr vnitra. Podle něhož byli někteří ze zadržených již v minulých letech zapojeni do protivládní činnosti. Vedení armády vyhlásilo, že ozbrojené síly zůstávají loajální vůči hlavě státu. Ministr vnitra Nestor Reverol ve venezuelské televizi uvedl, že incident byl podle vyšetřovatelů teroristickým činem, jehož osnovatele a vykonavatele se podařilo vypátrat. Mezi zadrženou šesticí je podle něho člověk, který skončil v celé již v roce 2014 kvůli účasti na násilných protivládních protestech. Další zadržený se podle ministra před rokem účastnil pokusu o vzpouru v kasárnách na severu země, kde skupina vojáků a civilistů vyhlásila rebelii vůči Madurovi. A to jsme tady o tom mluvili samozřejmě. Takže pomalinku... Znova říkám, věřím tomu, že za pomoci Číny, především Číny, to Maduro ustojí, že se tam tomu těžce zkoušenému venezuelskému lidu trochu uleví. V další zprávě se podíváme do Skotska, tam jsme dlouho nebyli. Je to velice zajímavá zpráva. Skotská kapela napsala písničku o tom, jim vyhodili ji za to z festivalu. Robinsonovi tedy. Význam Tommyho Robinsona a jeho obliba v britské společnosti je vyšší, než se zdá. Pokud byl hrdinou už před svým uvězněním, po svém propuštění zlomil srdce i těm, kteří předtím váhali. Skotská kapela The Rebellions o něm dokonce složila píseň, kde ho nazývá skutečným hrdinou dělnické třídy a prosí ho, ať nepřestává v tom, co dělá. Trest ze strany levicového establishmentu, který vládne hudební scéně, ovšem přišel okamžitě. Organizátoři hudebního festivalu Live Troon jen pár hodin poté, co kapela svou píseň zveřejnila, oznámili, že kapelu z festivalu vyhazují, a to právě kvůli její nové písni The Rebellions k písničce Tommy nepřestávej, tak se jmenuje. Tommy Robinson pro mnohé v němě je hrdinou dělnické třídy, mnozí ho nesnáší, tohle byla jedna z těch písní, co vznikne během 10 minut, a pro jakéhokoliv muzikanta, když se to stane, tak ten pocit je skvělý. Pro mě jako muzikanta musí být svoboda slova chráněna. Pokud je omezena, tak jsme omezeni i my. Ne všichni s námi budou kvůli této písni souhlasit, ale my sobě musíme zůstat věrní. Muzika je o svobodě,
vyjádření bez ohledu na to, o co jde. Můžete zpívat, o čem chcete, a pokud se to lidem nelíbí, nebudou to poslouchat, říká člen kapely. Vše, co jsem udělal, bylo vyjádření, jak se kvůli Tomimu cítím. Tuto reakci jsem nečekal. Nebyl jsem ale překvapen, pro nenáviděn, ale je nenáviděn lidmi, kteří se nesoustředí na ten hlavní problém, kvůli jedné písně nás nezničí a já si v tomhle nedám pokoj, budu pokračovat. Osud kapely Rebellion znají i kapely v České republice. Pokud je vaše kauza pravicová a vlastenecká, hudební průmysl vás srazí na kolena. Jako levičáci ovšem nebudete mít problém, protože i hudební průmysl je rudý. Hudební festivaly v České republice by nikdy na své pódium nepozvali Dana Landu, Ortel a další interprety. Když pak ale Dan udělá šňůru koncertů po republice, kde má 100 000 lidí a Ortel vyhraje Slavíka, tihle levičáci můžou puknout vzteky. Je to pravda, já jsem právě, kdyby tam nebyl tento dovětek, tak bych hovořil, jestli to, že to je naprosto stejný ekvivalent s naším Ortelem, a aspoň víme, kam svět směřuje. Kam směřuje? Svět směřuje ke stále větší a větší omezenosti práv občana. O co více řvou, o to více utahují šrouby. Už by to opravdu chtělo nějakou světovou revoluci, aby se tyhle ty establishmenty vypráskaly a aby se zase začalo lidem svobodně dýchat. Víš, Vladimíre, slovo běloch už bude brzy asi na indexu. Představ si, že černá politička nahradila slovo běloch slovem žid a hned se děly věci. Podíváme se na Středoevropana. Středoevropan před pár dny informoval o asijské novinářce, na kterou prasklo, že nenávidí bílé lidi. Lidé si dali práci a archivovali její příspěvky na Twitteru o tom, že bílí lidé jsou odpad, že jsou jako psy, ať někdo bílé zruší, a zda jsou bílí geneticky předurčeni k tomu se na slunci spálit, tak pokud ano, pak mají žít v podzemí jako skřeti. Pokud jste čekali, že novinářku New York Times vyrazili, nebo že by čelila nějaké vlně kritiky, čekali byste marně. Noviny se za ní postavily a stejně tak i další, kteří jí hájí s tím, že šlo o recesi a vtip, což nešlo, jak lidé díky mnoha jejím zachyceným příspěvkům dokázali. Případ tak ukázal, že nenávist proti bílým je ve Spojených státech prostě tolerována a nic vám za ní nehrozí. Někteří lidé si dali práci s hledáním protibílých příspěvků na Twitteru. Nejen, že jich našli hrozně moc a jejich autoři nebyli Twitterem nijak postihnuti, ale v některých případech se jedná o politicky velmi známé lidi z okolí, jak stanice CNN, tak i bývalého prezidenta Obamy. Černošská politička a aktivistka z Trumpova tábora Candace Owens se rozhodla zkusit experiment. Vzala některá vyjádření novinářky a tam, kde se píše o bílých lidech, slovo běloch nahradila slovem žid. Pro ty méně chápavé a pomalé ještě pod své vyjádření připsala, o co jde a co udělala, ale cenzura Twitteru přišla okamžitě. Owens má nyní dočasně zablokovaný účet. Sarah Young, autorka nenávistných protibílých komentářů, má účet od Twitteru netknutý. To, co Twitter v případě útoku na bílé lidi toleruje, v případě útoku na židy a jistě i jiné etnické menšiny trestá. Bílým můžeš nadávat, jak chceš, ale zkus to u druhých a letíš. Ten dvojí metr západní společnosti je prostě nechutný. Kdysi, v minulém století, začátkem minulého století, a ještě dříve byl hon na černochy. Ve Spojených státech fungoval Ku Klux Klan a protože černoši páchali nejvíc trestných činů a justice a vůbec establishment je nestačil stíhat, tak Ku Klux Klan prováděl v podstatě ty rozsudky sám, byl zakázán. V současné době je v plánu genocida bílé rasy. Ta genocida bílé rasy nespočívá jenom v tom, že budou ti bílí podřezáváni těmi imigranty, že budou stříleni.
Ta spočívá i v tom, že jim budou omezována všechna práva. Podobně, když už tam zmiňovala ta politička Židy, jako tomu bylo za Hitlera, za nacismu, tak dnes všichni bílí se budou za chvíli muset považovat za méně cenou rasu. A tomu bychom se měli bránit. Tomu bychom měli zabránit už jenom tím, že ty politiky, kteří podobné názory multikulty prosazují, takže bychom neměli volit. Já se bojím, aby holokaust nebyl rozšířen i na bílé obyvatelstvo. Ano, ano. Já jsem o holokaustu dneska mluvil v tom cyklu o druhé světové válce a tam jsem hovořil o tom, že holokaust je dneska brán sociologií a badateli jako vybíjení všech méněcenných občanů, méněcenných ras. Takže bílá rasa se může dostat přesně tak, jak to tam říkají, jako méněcenná rasa a bude na nás prováděn holokaust. No, teď jsem to řekla. Tak. A zůstáváme ve Spojených státech, protože článek, který teď tady mám připravený, je od Paula Craiga Robertse. Ona má název USA jsou největší vězeňským státem světa. Spojené státy drží v počtu svých vězněných obyvatel světový primát a nejen tedy, že zaznamenávají nejvyšší procento svých lidí, kteří právě takzvaně sedí, ale jsou vězeňskými šampiony i v absolutních číslech vězněných, kterých je zde mnohem víc než ve státech takzvaných autoritářských. I například Čína, která má 4x víc obyvatel než USA, za Amerikou v počtu vězněných lidí zaostává. Vězeňské poměry, zvláště pak na samotkách, které americké vězenství bohatě využívá, jsou zde dle mezinárodního práva naprosto nelegální, čehož si ovšem svobodná a demokratická Amerika těžkou hlavu nedělá. Být uvězněn na samotce, což je miniaturní cela, v níž se nemůžete pořádně pohnout, je zhruba totéž jako být pohřben zaživa. A přitom v těchto úděsných norách dnes trpí 100 000 amerických občanů. Vzpomeňme si na toto číslo, až se zase setkáte s povídáním o morálním svědomí Ameriky. Část vězňů se jako levné pracovní síly využívá v americkém vojenském či spotřebním průmyslu. Tato levná práce v kombinaci s probíhající privatizací věznic vytvořily tak enormní poptávku po vězeňské pracovní síle, že cesta od malého přečinu do věznice se v současných USA maximálně zjednodušila a zástup lidí mířících z ulic do vězeňských zařízení díky tomu stále roste. Přitom není žádných pochyb o tom, že část takto postižených lidí je buď nevinná, nebo je uvězněna za takzvané bezobětní zločiny, mezi nimiž figury například používání drog. Takže Vladimíre, co ty na to, jak to vypadá v té Americe? Pěkně, co? Já se ale na druhou stranu trochu nedivím. Kdyby ten článek si četl z druhé strany, tak já jsem četl jiný podobný článek, kde byly procenta těch, kteří jsou ve Spojených státech vězněni. Ano, je to největší vězení světa. Ale 87% v tom článku uváděli, tam jsou černoši, anebo Hispánci. A to znamená, je to tam dělají, to je strašlivé, ale co mě vadí ještě více je Guantanamo. Protože když přišel Obama poprvé k moci. Ano, to známe. Než ještě jeho tak prohlasoval, že Guantanamo jako nelidské zruší. Podívejme se, Obama tam byl 8 let, už je tam další 2 roky Trump a Guantanamo, kde jsou lidé, tady jsou odsouzení, soudy, ale tam jsou lidé věznění bez jakéhokoliv odsouzení, bez jakékoliv možnosti, zkrátka a dobře, Guantanamo je vřet na těle Ameriky.
No, zatímco věznice, kde jsou právě ti vězni jenom s nějakým lehčím přestupkem, tak vlastně působí, řekla bych, nápravně. Jsou to taková nápravná zařízení, která učí tyto hříšníky pracovat. No, já si myslím, že jak to tam vypadá, takže oni jsou donuceni pracovat. A měli bychom si tady u nás vzít příklad z našich velkých bratrů amerických, teď pod našeho establishmentu, protože naši vězni pracovat nemusí. Ano, to je pravda. Těm stačí, že mohou celý den koukat na televizi. Ale zůstáváme stále ještě poblíž USA. Meteorologové z Národního střediska USA pro monitoring hurikánů zaznamenali vznik mohutného hurikánu v Pacifiku, svědčí o tom údaje na portálu střediska. Hurikán Hector se momentálně nachází 6 000 km od východního pobřeží USA a 2,2 tisíce kilometrů od Havajských ostrovů. Směřuje na západ k ostrovům rychlostí asi 19 km za hodinu, ale síla větru překročila 210 km za hodinu. Odborníci udělili Hectoru čtvrtý předposlední stupeň nebezpečí. Podle mezinárodní škály ničivosti hurikánu může mít cyklon takové síly za následek zatopení území ve výšce až 3 metry nad mořskou hladinou. Záplavy mohou zasáhnout území do hloubky 10 kilometrů. Hurikány tohoto stupně boří do základu montované budovy, vážně poškozují i ostatní budovy a vytrhávají stromy. Obyvatelé USA zažili loni dva velké hurikány. Harvey byl na začátku září nejničivějším hurikánem po Katarině z roku 2005. Za bouřky zahynulo 80 lidí. V září se k pobřeží Floridy přiblížil také hurikán Irma. Celkové škody byly odhadnuty na 290 miliard dolarů, což je 1,5% HDP USA. Meteorologická společnost EcoWeather nazvala tuto částku jako rekordní. Pokud se pamatuju, tak nejničivější byla Katrin a ta v podstatě zaplavila New Orleans, ale tyhle ty hurikány, to je opravdu velké nebezpečí. Naštěstí my tady ty hurikány nemáme, zaplať pánbu. No, víš, já jsem dokonce teda poslouchala jednoho ruského vědce, který mluvil o tom, že by se dalo jim předcházet, ale že v podstatě o to není vůbec zájem, protože právě ta pomoc, kterou uvolňuje vláda na tyto postižené území, je pro spoustu lidí obrovský biznis. A co se týče Spojených států, oni si Fed natiskne další peníze a o co jde? Je to tak. A teď tady máme zajímavou zprávu. Je to taková rusko-americká záležitost. Steven Seagal se stal zvláštním velvyslancem, tedy vyslancem Ruska pro vztahy s USA. Hrdina amerických akčních filmů 90. let Steven Seagal se stal zvláštním velvyslancem Ruska pro humanitární vztahy se Spojenými státy. Informovala o tom v sobotu na Twitteru, informovalo ruské velvyslanectví ve Washingtonu. Americký herec, který má od roku 2016 i ruské občanství, má mít na starost zejména kulturní kontakty obou zemí, jejichž politické vztahy jsou v posledních měsících napjaté. Podle ruské diplomacie má 66-letý Seagal mezi Moskvou a Washingtonem vykonávat podobnou funkci, jako je velvyslanec dobré vůle OSN. Jeho úkolem bude usnadňovat vztahy mezi Ruskem a USA v humanitární oblasti, včetně spolupráce v kultuře, umění a mládežnické výměně, píše se na Twitteru ruského zastoupení v USA. Lidská diplomacie se setkává na půli cesty s tradiční diplomací, uvádí se též v oznámení. Seagal, jehož prarodiče byli ruští emigranti, je v posledních letech častým návštěvníkem v Rusku. Na veřejnosti se objevil i po boku ruského
ruského prezidenta Vladimíra Putina, kterého veřejně podporuje a o ruské občanství prý požádal, aby mohl několik měsíců v roce trávit se svými přáteli v Rusku. Kromě amerického ruského občanství má Segal i občanství srbské. Já si myslím, že takhle já jako herce, ten jeho žánr herecký, ten já nemusím, takže já jsem ho neviděl, snad jeden film. Ale jako člověka si ho vážím právě proto, že v šíleně protiruské společnosti Spojených států nebo americké, tak vyjadřují sympatie k Rusku, musí být velice stateční. A Steven Seagal není sám, já jsem viděl fotografii, jak se tam velice přátelil Kurt Russell a Goldie Hawn byli v Rusku a další američtí herci, kteří tvrdí, že Rusko není ten zloduch světa, ale že to je stát, kde se dobře žije a že by se mělo s ní s Ruskem spolupracovat. Bohužel tito lidé jsou potom ve Spojených státech těm establishmentem diskriminováni. Než se vrátíme zpátky do Evropy, tak to máme přes Indonésii. Indonéský ostrov Lombok dnes postihlo další zemětřesení. Otřesy měly intenzitu 7 stupňů. Tak to už se to pěkně klepalo. Zemětřesení si podle agentur AFP a DPA vyžádalo nejméně 19 obětí na životech a desítky zraněných. Agentury AP a Reuters píší o 3 mrtvých. Vzhledem k výpadku proudu je situace nepřehledná. Otřesy měly intenzitu 7 stupňů a cítit byly i na sousedním ostrově Bali. Úřady vydaly varování před přívalovou vlnou tsunami, které však záhy odvolaly. Letiště na ostrovech Lombok a Bali podle Reuters fungují v normálním provozu, ale otřesy podle úřadu poškodily budovy na Lomboku i na Bali, včetně obchodního domu a letištního terminálu, kde spadly střešní panely. Na videozáznamech z Bali jsou vidět křičící lidé vybíhající v panice z domů a houpající se automobily. Na Lomboku vojáci a záchranáři přenášeli zraněné do evakuačního střediska a na nosítkách a na kobercích. Šéf místní policie na severním Lomboku uvedl, že na ostrově došlo k výpadku elektřiny, takže nebylo možné posoudit celou situaci a že zemětřesení má zatím 3 oběti na životech. Kvůli výpadku proudu bylo na půl hodiny evakuováno lombocké letiště. Indonéské úřady nejprve vydali varování před nejnižší úrovní tsunami, později ho ale zrušili. Ve 3 vesnicích byly zaznamenány malé zhruba 15-centimetrové vlny. Agentura Reuters uvedla, že dnešní otřesy způsobily paniku mezi obyvateli a turisty. Oba ostrovy jsou totiž oblíbeným místem pro dovolené. Oblast navíc postihlo zemětřesení i minulý týden, kdy si otřesy o síle 6,4 stupně vyžádaly téměř 20 obětí a způsobily značné materiální škody. Několik stovek lidí po nich zůstalo až 2 dny uvězněno na svazích místní sopky. Tak Indonésie je tektonicky nestabilní, tam je to dost časté. Mladá, takže, je moc mladá. Co si budem povídat? Hlavně, že ti naši, kteří jezdí hodně na Bali, naši občani, takže tam nebyli a že tam nejsou hlášeny žádné oběti mezi Čechy, který tam se teď asi zdržují. Ale fakt je ten, že teď v létě se tam asi nejezdí, tam se jezdí spíš na podzim a v zimě, já nevím. Ale i v Indonésii je velice častým cílem zemětřesení tektonicky aktivní oblast. Tak a teď se vrátíme k horkému počasí v Evropě a zvláště pak v Německu. Mělo mezi jiným za následek také prudké snížení obsahu kyslíku v řekách a jezerech, což je nebezpečné pro ryby. Některé regiony již nahlásily masovou záhubu ryb. Experti sdělili Sputniku, že kritický bod nebyl zatím překročen, ale nevyloučili pokračování hubení ryb.
právě teplotou. Z Hamburku hlásili na začátku týdne vylovení z okolních vodojemů 5 tun mrtvých ryb, včetně labé a alsteru. V Dolním Sasku informují o několika metrických centech v okolí přehrady Laisil. Teplota vody v Rýnu překročila 25 stupňů, přičemž pro ryby činí negativní úroveň už 26 stupňů. Ve vodojemech se stojatou vodou v zemi Braniborsko se voda ohřála až na 30 stupňů. Takový pěkně teplý bazének. Já jsem četl právě článek, že to hrozí i u nás. Vydali to ty naši přírodovědci rybáři. A ti tam psali o tom, že maximální teplota vody v řekách a vůbec tam, kde jsou ryby, je 24 stupňů, protože nad 24 stupňů ztrácí voda kyslík a ty ryby se v podstatě udusí. A teď tam ukazovali některé naše řeky a tam už bylo 24,4, 24,7, takže zatím u nás velké úhyny ryb hlášeny nebyly, ale pokud budou mít pravdu meteorologové, kteří hlásí na prostředek příštího týdne teploty v nížinách, třeba v Polabské nížině, až ke 40 stupňům, tak ta teplota by tam šla na těch vodách nahoru a tam by potom mohlo docházet k tomu masovému úhynu ryb. U nás v České republice a tam psali, že zatím k masovému úhynu nedochází. Zatím. Podíváme se do Maďarska. Maďarská vládní strana obvinila další Serešovu organizaci změšování do vnitřních záležitostí země. Parlamentní skupina vládnoucí maďarské strany Fidesz tvrdí, že se maďarské vnitřní záležitosti pokouší ovlivnit další Serešova organizace. Jedná se o Reportéry bez hranic. Ti v pátek odsoudili převzetí maďarské televizní stanice HIR-TV blízkým přítelem premiéra Orbána. Podle organizace se jedná o nejnovější krok přes převzetí maďarských médií Orbánem a jeho vládnoucí národně konzervativní stranou Fidesz. Úřady stále více omezují nezávislost tisku a jeho schopnost naplnit své poslání hlídače demokracie, tvrdí organizace. V reakci strana Fidesz odpověděla, že není žádným tajemstvím, že jsou Reportéři bez hranic financováni Georgem Serešem a jsou součástí jeho promigrační sítě. Ukazuje to další promigrační Serešovu organizaci, jak se pokouší zasahovat do maďarských mediálních záležitostí a vnitřní politiky země, říká strana Fidesz. Má naprostou pravdu, protože on ten Sereš si nedá pokoj. Oni ho vyhodili, dokonce je tam trestný prosazování multikulty, vyhodili je tu univerzitu, o čemž prohlásil náš pan premiér Babiš, že by si klidně mohla Praha zažádat o Serešovu univerzitu. Takže aspoň vidíme ten rozdílný přístup k tomu ničení Evropy z maďarské a z naší strany. Protože Serešovi nejde o nic jiného, než o zničení Evropy. A ví to všichni. V další zprávě se podíváme do Švédska. Je to zpráva z hlavních zpráv SK, takže mě budu překládat. Doufám, že to nebude tak strašné. Konec Švédska, jak jsme ho znali, se nezadržitelně blíží. Státní moc ztratila ve Švédsku už desítky městských částí spod kontroly. Kontrolují je a vládnou v nich muslimské milice a šaria policie muslimů. Švédi označují tyto oblasti jako Utanförskap, což znamená vyčleněná část. Tam platí pouze právo silnějšího a to jsou islamisti. Situace ve Švédsku eskaluje dále, neboť švédská levicovo-feministická vláda neklade politickému islámu žádný odpor. Johan Patrik Engelau, švédský bezpečnostní expert, je ostrým kritikem migrační politiky vlády a vidí situaci ve své zemi takto.
Existuje bod, který, když se dosáhne, tak určitý vývoj už není možné zastavit. Obávám se, že ve věci migrace se Švédsko nachází už celkem v blízkosti tohoto bodu. Pokud nyní nebudeme okamžitě a nekompromisně konat a nezastavíme migrační proud a neskončíme s podporou multikulturalismu, tak už Švédsko nezachráníme nikdy. Ještě extrémnější vidí katastrofální situaci Švédska nejvyšší švédský policejní komisař Dan Eliasson a hovoří o tom, že v zemi už teď na některých místech zuří občanská válka. Úřady situaci s migranty už vůbec nezvládají a otevřeně se dovolávají pomoci. Vícerí veřejní činitelé přiznávají, že početně v utečenci neutekli před válkou doma, ale že jsou důvodem pro začínající válečné poměry ve Švédsku. V mezičase je v zemi už 61 no-go areas, tedy zón, a Eliasson prosil už ve švédské televizi veřejnost velmi úpěnlivě o pomoc při řešení nesmírně složité situace. Oficiální policejní zpráva hovoří o vícerých čtvrtích ve velkoměstách, jako je Rinkeby, Stockholm, Sevedmelme, Bergsjön a v Göteborgu, kde policie nedokáže plnit své úlohy. Eliasson se na tiskové konferenci obrácel na tamnější komunální úřady, ale i na obyvatele a prosil je o pomoc v boji proti kriminalitě. Ve Švédsku přichází opakovaně a čím víc častěji ke znásilňování švédských žen migranty. V tomto směru se smutně proslavilo zejména Malmö. Přední iniciátorkou protestních pochodů švédských žen, na kterých demonstrují proti násilnostem migrantů, ale i proti vládě, která pro ochranu žen nedělá téměř nic, je i bojovná švédská spisovatelka a žurnalistka českého původu Kateřina Janouchová. Do země přišla s rodiči jako 10letá, která kromě jiného veřejně atakuje i některé švédské levicové političky, že se neporovnatelně víc starají o migranty, jako že jsou to jejich miláčkové a ti se stali postrachem žen ve Švédsku. Minulý rok musela dokonce čelit trestnímu oznámení švédské levicové poslankyně Rosany Dimarcaovej za údajné ponižující komentáře na Twitteru, kde měla sexisticky urážet i tím, že o ní tvrdila, že vyhledává sexuální vztahy s migranty. Takže článek byl od Romana Bednára. Vladimíre, byli jsme ve Švédsku. Švédsko je známé tím, že to je vzorový stát nového světového řádu. On si vybrali Švédsko právě proto, že předtím s jeho začátkem ničení bylo Švédsko jeden z nejbohatších evropských států s nejvíce vyspělým sociálním systémem, kde se lidem žilo opravdu velmi dobře. A proto bylo vybráno novým světovým řádem. Proto bylo do Švédska směrováno strašně moc Arabů a vůbec muslimských migrantů, i když se jim tam původně moc nechtělo, protože tam je zima. Takže Švédové nabídli, ta jejich zrádcovská vláda, těm migrantům daleko větší kapesné v uvozovkách nežli jiné státy, a aby se jich tam dostali. Švédsko je známé i tím v posledním roce, že odtamtud trvale emigruje největší počet lidí v historii švédského království. Jenom za rok 2016 to bylo 32 tisíc lidí, kteří emigrovali natrvalo. Hodně z nich odchází do jižní Ameriky,
poměrně dost odchází do Ruska. Takže Švédsko je také známé tím, že jako první čipuje lidi. Ti Švédové zbrblí, tomu ještě tleskají. Švédsko je prvním ze zemí, které začíná mít zóny se zákazem platby v hotovosti, to znamená to, že zruší hotovost. A Švédsko je i zemí, kde některá velká města, například Malmö, už naplno ovládají migranti. A já se domnívám, že Švédsko bude jako první zemí v Evropě prohlášeno chalifátem a začne tam docházet k té genocidě bílé rase. No já se domnívám, jako v Jihoafrické republice. Já se domnívám, že druhou zemí bude Španělsko, protože Španělé zachránili během víkendu téměř 400 migrantů. A podíváme se ještě na další údaje. Právě během tohoto víkendu ve Středozemním moři španělské záchranné služby zachránili těch 400 migrantů s odvoláním na oznámení příslušných orgánů. O tom v neděli informovala agentura Reuters. Zatímco se celkový počet lidí přicházejících přes Středozemní moře do Evropy snižuje, Španělsko zažívá bezprecedentní nárůst nových migrantů z nedalekého Maroka. Záchranáři v sobotu v oblasti Gibraltarského průlivu, který je nejužším místem vodní hranice mezi Evropou a Afrikou a navazujícím Alboránském moři, objevili spolu 9 lidí z 395 lidmi. To napsala španělská pobřežní policie na Twitteru. Další malou loď s 2 pasažéry našli v neděli. Počty utečenců a jiných migrantů, kteří se plaví přes Středozemní moře do Španělska, jsou tento rok vyšší než v případě Itálie, které čelila hlavnímu náporu v uplynulých letech. Mezinárodní organizace pro migraci informovala, že od začátku tohoto roku přibylo na španělské pobřeží tak téměř 21 tisíc migrantů. Takže to je také zpráva z SK, z hlavní zprávy. A kdo pak vládne Španělsku? Socialistický premiéra vláda. A socialistický král asi. Tak ten král tam je, ten tam úplně není nic. Ale fakt je ten, že jakmile některá země, a už jsou tady opravdu takové zkušenosti s tím, že se divím, že ti politici a ti lidé, že ty politiky nejdou vyházet z oken. Protože ty politici mají policii a vojsko a Evropa je odzbrojená. Proto taky může pokračovat její ničení. A já se obávám, že o tom, jak hovořil ten švédský politik, že za určitým bodem se už to nedá vrátit, já se obávám, že za tímto bodem už to je. Tak díky, Sereši. Samozřejmě, Sereš na to má velký, velký podíl. A ještě tady máme velmi zajímavou zprávu také z hlavních zpráv SK. Vyostření v Kosově. Kosovské bandy se připravují k útoku na Srby. Portál Rusvesna informuje o vyostřování situace v Kosově mezi Srby a Albánci. Srbové v Kosově uvažují o možnosti vyhlásit svoji autonomii a srbský prezident Aleksandr Vučić svolal speciální zasedání Rady bezpečnosti právě kvůli vyostřené situaci v Kosově. Etničtí Srbové v Kosově uvažují o možnosti vyhlásit svoji autonomii. Situace na okupovaných územích Kosova, kde momentálně hrají prim bandy kosovských Albánců podporovaných Američany, se vyhrocuje, protože Albánci neplní žádné dohody ze Srby.
Albánci doteď nevypracovali ústavu, která by zahrnovala práva Srbů, což přislíbili učinit už v roce 2015. Albánci neustále sabotují všechny dohody, které mají plnit. Srbský prezident Vučić je rozhodnutý chránit práva kosovských Srbů. Jeho pozice však nejsou velmi silné. USA a Evropa dokáží vyvolat tlak vůči Vučićovi v Srbsku. Srby vydírají členstvím v Evropské unii. V Kosově se už aktivizovaly i jednotky KFOR a NATO. V minulosti jednotky NATO a KFOR vždy bránily Srbům aktivněji vystupovat vůči albánským bandám. Podle názoru některých ruských expertů problém v Kosově by se měl vyřešit až po případném stáhnutí Američanů. V Kosově by podle jednoho ze scénářů po odchodě Američanů vypukla velmi rychlá válka, která by přinesla s sebou konečné řešení kosovské otázky. Kosovo by se pravděpodobně znovu stalo neoddělitelnou součástí Srbska. Vladimíre, to je horká půda. Ty Američani tam musí být, protože tam mají, a proto taky Kosovo bylo bez referenda, bez jakéhokoliv, řekl bych, zákonného průběhu prohlášeno za samostatný stát. Bohužel jeden z prvních, úplně prvním ministrem zahraničí, který Kosovo uznal nezávislé Kosovo, byl náš Schwarzenberg. Úplně první. A tak Američani o tam tuď nemohou jít. Podává se ruku s Tačím, s Vrahem. Ano, s Vrahem a Tačím. A ti Američani, kdyby opravdu odešli, tak by tam ty investice do té základny vyhodili z okna, protože ty Srbové by to tam opravdu vyhráli. A proto se bojím, že v Kosovu, a zase na druhou stranu, to, co říkal Vučić, kdyby chtěl vojensky chránit ty Srby, které tam ty Albánci normálně likvidují, tak by to vedlo k tomu, co už se stalo v Jugoslávii v 90. letech. Američani a NATO by neváhali Srbsko zase bombardovat a zničit, protože oni totiž potřebují, aby Srbové byli co nejslabší. A proč? No, protože jsou to věrní, jak oni tomu říkají, bratři s Ruskem. A to oni tam nemohou potřebovat. Takže já se obávám, že to v tom Kosově to ještě bude dosti ostré. Ano, je to, trošku mi to připomíná rok 1914. A mám obavy, aby v této zóně, která je vždycky horká, aby něco nevypuklo skutečně. Pokud by tam opravdu něco vypuklo a Putin by se rozhodl tam pomoct, jako třeba v Sýrii, tak by to bylo velice nebezpečné. Ale asi by to dopadlo dobře, jako v Sýrii. Asi jo. Podíváme se ještě na zajímavou věc do Lotyšska a je to takový i příměr k tomu, co se děje jak u nás, tak i v dalších státech, kde proběhly takové ty barevné revoluce. Sovětský a lotyšský novinář a vědec Artur Prieditis tvrdě zkritizoval na portálu pietik.com lotyšskou vládu za tragédii, která se dnes odehrává v zemi. Podle jeho názoru se lotyšský národ nedá považovat za šťastný, protože se tím rozumí důstojný život, ale to, co se dnes děje v Lotyšsku, se za důstojný život označit nedá. Ztráta národní suverenity, rozmístění cizích vojsk, které podle kritérií okupace, podvody s pojmy svoboda a nezávislost, rozkrádání v procesu privatizace, kriminálně oligarchické spravování, ekonomická zaostalost, demografická krize, rozvrat školství, vědy a zdravotnictví, propaganda úchylnosti a homosexuality uvádí tyto problémy lotyšské společnosti Prieditis.
Novinář přitom prohlásil, že lotyšské úřady navrhují před volbami, které se mají konat 6. října, pouze to, co se dá nazvat optimalizací tragédie. Přednášejí hodně slibující projevy, jenže každý slib bude znamenat jisté změny v tragických okolnostech lotyšské reality, ale nikoli likvidaci tragédie, poznamenal Prieditis. Velké nebezpečí pramení podle jeho mínění z následků této národní tragédie, protože pronikají hluboce do morálky budoucích generací, mění mentalitu lidí, národní identitu, ducha, jeho morálně psychologickou tvář a energetiku. Tak to je. To psal o České republice nebo o Lotyšsku? Já jsem právě říkala, že ono to platí totiž na všechny země, kde byly barevné revoluce. No ta naše byla jaksi sametová, ale určitě měla taky nějakou barvu. Přesně tak. Protože totiž tohleto se děje s celým Pobaltím a to se děje všude, kde vládnou ti politici, kteří jsou takzvaně proevropští. A to značí jediné. Ztráta suverenity, ztráta naději na slušný život. A proto taky třeba z Lotyšska už uteklo strašná spousta lidí. Vůbec z pobaltských států emigruje lidí, protože tam je nesmírná chudoba. A spou se tam furt další a další vojska. Nemají to tam ty pobaltské státy jednoduché. A jak si mysleli, spolu s dalšími ex-sovětskými státy, jak se budou mít dobře, tak teď vidí, kdy se dobře měli a jak se mají teď. Já se obávám, že ten problém s tím zničením celé Evropy bude daleko většího rozsahu, než jsme se domnívali. Ono se nejedná jenom o migraci. Tady se jedná o totální zničení národnostních států. A je to činěno především ideologicky. To znamená, že se na tu mladší a mladou generaci působí tak, že to budou jako něco normálního a nedostane se jim dostatek vzdělání a informací o tom skutečném stavu věcí. No a potom se jednoho dne probudí a budou mlátit hlavou pětkrát denně o zem. Teprve když člověk ztratí to, co měl, tak zjistí, co to vlastně bylo, jak to bylo pro něj důležité a co to všechno obnášelo. Některé věci jsme si nedokázali před 89. rokem vůbec představit, protože my jsme to, v čem jsme žili, považovali za takovou samozřejmost a všichni jsme chtěli něco lepšího. Byla tady spousta a spousta věcí, které se nám nelíbily a byly tady zbytečně tyhle věci udržovány, protože já se domnívám, že pokud se něco nevyvíjí, tak strouchnivý a bohužel se to rozpadne. V to teda doufám u Evropské unie. Nicméně bylo to úplně zbytečné, protože kdyby tady byl takový lidský přístup, kdyby jsme nebyli takový řiťolesci, čímž tenhle národ trpí, nebo někteří lidé jsou k tomu přímo přeturčeni, tak by jsme se měli tady docela dobře. Co by se bývalo stalo, kdyby se víc uvolnily možnosti lidí cestovat do zahraničí, aby viděli, jak to tam vypadá, aby poznali, že tam jsou také stávky, co tam všechno je, že to není prostě ten zlatý západ, ale že se lidé musí snažit zrovna tak jako tady. Asi by to jedině prospělo k tomu, aby si mohli lidé vytvořit kritické myšlení. A tím jsem chtěla říct, že to je věc, o kterou my se tady snažíme. Vytvářet kritické myšlení. Jenomže, Soninko, kdyby to bylo tak, jak jsi říkala, tak by nebyla ona sametová revoluce. No nebyla, no o co? Protože tam měla přeci za účel to, co tady máme. Ono by to taky, proč by tady měla být? Nebyla by zapotřebí. Nebyla by zapotřebí, nebyla by sametová revoluce, ale já si myslím, že bychom stejně do toho spadli, jako do toho spadly všechny státy socialistického bloku, protože na tom pracovali ti zaprvé zrádci všech těch národů a za druhé tajné služby na tom pracovali od 45. roku. Takže si vem, že padly všechny, celý, nakonec i Sovětský svaz se rozpadl. Zkrátka
studenou válku vyhrála Amerika. Máš pravdu, já s tebou souhlasím. Nemusíme až tak daleko na východ, ale můžeme se podívat do bývalé Jugoslávie, kde ti lidé si opravdu žili docela dobře. Ano. A kde mohli cestovat, mohli si teda vytvářet právě ten pohled na to, ten správný. Ale vždycky se tam najdou lidi, kteří se nechají uplatit a zničit a vůbec zem. Nemyslí na svou zem. Přesně, bohužel na občany. Tak a o tom to je. Takže to bylo dneska tak to bylo všechno. Na závěr od nás takové trošku polemizování nad koncem. Tak já se s vámi rozloučím, protože to mě bude poslední slovo. Jako vždy. A já potom to už musím rychle přepnout, protože už přesahujeme, tak abychom nepřesahovali díl, než je únosné. A mohli jste si poslechnout další pořady. Dobře, takže já rychle vás pozvu na článek, který jsem načetla od Milana Vidláka. Poslechněte si to. Je to o Lady Marmeláda, o tom, že není úplně všechno tak, jak se píše právě v mainstreamu. A zároveň vás také zvu na mimořádné zprávičky od Terezy Spencerové, které jsem si nemohla nechat ujít. Načetli jsme je s Martinem, takže mějte se moc pěkně, to je ode mě všechno. Přeji vám příjemný, ničím nerušený zbytek dnešního dne a brzy zase někdy. Nashledanou. Tak já se s vámi taky loučím, přeji vám dobrou noc.